Ahoj dámy a pánové, vítám vás u pokračování ze série Soviet Republic, ze série, kdy máme 15. září roku 1973 a pokud jste viděli minulou epizodu, tak víte, že já teď budu svádět boj s časem o dokončení tady elektrické rozvodny, ale hlavně následně o dokončení potrubí, elektrického potrubí, které spojuje, nebo ne elektrického, pardon, teplovodu, který spojuje teplárnu a výměník tady na sídlišti, protože to musím stihnout postavit. Vidíte, že mám teplotu 15 stupňů, což je už poměrně nízká teplota, takže já začnu tady se stěhováním, vystěhuju všechny lidi z tohoto domu sem a potom vystěhuju všechny lidi z tohoto domu. Taky zkusím, jestli se mi vejde nastěhovat sem. Tak a 8 mi jich tam zbylo, bohužel těhle z těch 8 lidí já asi nikam nenastěhuju, protože si myslím, že všechny domy všude po mapě budou plný úplně až po strop, takže těhle z těch 8 lidí tam bude na pospas a budu věřit, že se mi tam povede co nejdříve dostat to potrubí, abych tady o těhle z těch 8 panduláčků nepřišel. Bohužel, jak jsem říkal už v minulé epizodě, myslel jsem si a nepohlídal jsem si to, že tyhle ty domy jsou k té teplárny dostatečně blízko, bohužel nejsou. Takže já musím dokončit rozvodnu, ta už je dokončená, takže teplárna jede, paráda. Tak, máme tu dva mixy, takže okamžitě přiřazuju tuhle tu stavbu, aby tam začaly jezdit i mixy. Přesouvám tady, co mám v téhle té stanici, nebo téhle stavební firmy, jak tady je mix, takže ten okamžitě přesouvám taky sem, aby byl tady po ruce. Další, co okamžitě dělám, je, teď ho nevidím, na cement tady, takže vymažu tohle sto, takže tohle sto dáme vymazat. Tak, super, bude jenom do betonárky. No a já můžu pomalu, ale jistě tady také začít bourat, abych tu zbytečně neměl stavby, to znamená tohlensto, tuhlenstu budovu, jo, tady tuhlenstu budovu, jo, takže tady takhlensto můžu vybourat, tady je chodník sice nějaký, ale ten já tady úplně nepotřebuju nyní mít, tak tam teď důležitý sem, kam mi budou chodit lidé a já je odsud posílám právě do. Takže je musím posílat jinam, já je musím posílat třeba sem, nemůžu někam, jo, můžu je posílat sem. Takže já je budu všechny posílat nahoru na tu zastávku, protože vlastně tady to neexistuje, že jo, tahle ta budova vlastně není. Tak, super, takže tady k další místo, které jsem ušetřil, jak víte, chci to tady celé předělat a celé zbourat. Každopádně, já se nyní musím tedy přesunout na stavbu toho potrubí a hlavně s tím potrubím tam co nejvíce hnout. Už tam mám skoro všechen materiál navezený, takže mě tam aktuálně, nebo skoro všechen, no, jeho tam hrozně málo, ale potřebuju tam dostat i bagry. Proč tam nemám žádný bagry? Jo, protože já nemám volný bagr. Ty jsou zase ukrytý zde, takže já tady zase odsud bagry vypnu. To není teď pro mě to hlavní, to stěžení. Opravdu dvě budovy, které mě teď zajímají, jsou zde výměník tepla a následně ta rozvodna tady odsud. Můžu posílat lidi na výměník a tady k to potrubí. Nevím, jestli lidé na potrubí, jestli tomu nějak pomohou, ale můžu je tam také posílat. Každopádně betonárka tady jede, žádní pracovníci, jasně. Ale tady už jsem minule říkal, že proto mám tady hned vedle betonárky vlastně stavební firmu, protože jakmile tam teď naveze lidi, okamžitě, oni za chvilku vyrazí ty mixy z té stavební firmy a protože je to kousek vedle, tak stihnou vlastně ten beton nabrat dřív, než těm lidem skončí pracovní doba. Takže oni by měli za chvilku vyrazit. Doufám, že teda vyrazí. Stavbu mají připojenou, ale jo, nemají připojenou betonárku. Tak, teď už mají připojenou betonárku. Takže za chvilku už by měli vyrazit, super. Jo, a tím, že je to hned vedle sebe, tady vidíte, že lidé jsou tady jak dlouho. Aktuálně pracují 2 hodiny, ne, hodinu a půl, nahoře to máme, hodinu a půl, takže opravdu pro mě důležité, abych měl ty mixy co nejblíž a budou odjíždět vlastně plný, takže 12 tun,
jeden za druhým a stále také dokola. Takže za chvilku pojede další a budou také navážet beton na to potrubí. No, občas se do toho myhne nějaká sklápička se štěrkem, to zase jenom do té doby, než dokončím tady k tuhle tu část, což jsou různé sklady. Já pak můžu dát beton navážet i sem, na sklad vlastně cementu, ale to klidně v zimě, tohle to, ať si tady vozí v zimě, že jo, těhle z těch, tady k kolečkem přes areál. Teď aktuálně opravdu musím tady hnout s tím potrubím, takže trošku to ubývá. 451 lidí. Já nevím, jestli mohu poslat pracovníky odsud třeba na stavbu a jestli je můžu poslat jako na stavbu toho potrubí. Ne, to mi nejde, to mi nedovolí, takže na stavbu potrubí lidi musím jenom navážet, takže je tam potom taky začneme navážet, ale nejdřív dokončit ještě tady také tuhle výtopnu nebo výměník tepla, chcete-li. Tady je to blbý, teplota v budově je příliš nízká, no bohužel je to tak, ale ty ostatní budovy by měly být v pohodě, ne? Jo. Školka, jenom jeden pracovník ve školce, to není dobrý, to není vůbec dobrý, tam jich budeme muset dát trošku víc, tyhle chodí do teplárny, takže tady, takže školka a tahle zastávka. A myslím si, že budu mít jak v teplárně dostatek lidí, tam jich je 17, no tak to je paráda. Ale jak ve školce, tak hlavně potom samozřejmě i v té teplárně, no a zbytek můžu také tady rozhodit třeba. Já potřebuji opravdu co nejvíce lidí do školky, aby mi nestála zaměstnanost, jo, takže tam klidně může být 10 pracovníků, dětí je dostatek. Tak, jak jsme tady na tom s tou stavbou? Takže tam navážím štěrk, navážím i beton. Trvá to bude ještě poměrně dlouho, jo. Pak hlavně 26 tun oceli. Takže to by možná chtělo přestat kamkoliv. Jo, už jsem přestal, protože už tady mám poměrně dost oceli teď na skladě, což je super. Já jsem chtěl říct, že bych ideálně přestal navážet kamkoliv ocel, abych ji opravdu pošetřil tady na tu stavbu. Tak, tady máme dokončenou tuhle tu silnici, takže mohu natáhnout takhle tuhle tu spojku, takhle nějak by to mohlo být. A tuhle tu spojku, abych mohl taky stavit technické služby. To můžeme přiřadit, jak jsme tam s tím navážením toho štěrku, tam to bude trvat ten štěrk ještě dlouho, že jo, tam ještě 247, takže zatím to přiřazovat nikam nebudem, protože já budu potřebovat všechny volné sklápečky na navážení štěrku. Vidíte, že teď tu zase nejsou lidé, ale čekám, někde pojede 1203, která tam ty lidi naváží. Já ji teď nikde nevidím. To není ona, kde je? Tady aktuálně. Ona se vrací teprve pro lidi na zastávku, takže to bych taky mohl teoreticky ještě zduplikovat a ještě mít jednu, abych opravdu v té betonárce měl stále lidi. Jak to jde? Tak, žádní lidé na stavbě nejsou, uvidíme, jestli tam vůbec půjde poslat lidi na tuhle stavbu. Bohužel teď ten bagr je trošku pomalejší. Tak, ale já mám hotový tady k hotovou rozvodnu, a nebo výmění. A otázka je, ale myslím si, že ne, že bez toho potrubí není spojen, takže je mi úplně k ničemu, dokud vlastně nenatáhnu potrubí. Ale tím si snad také poradím. Tady je problém, že tady stavím další silnici, takže já stavím dost silnic, což je problém hlavně s ohledem na volné sklápečky. Jo. Takhle, semka můžu taky navést matroš, ať tam máme nějaký materiál. Tak co to potrubí? 20 tun betonu, beton dobrý. Tam aktuálně tedy problém v tom, že ta stavba toho potrubí jde hodně pomalu. Že tam opravdu asi ty lidi ani, já si myslím, že tam lidi asi ani nemůžu navážet, nebo můžu? Teď si nejsem jist. Každopádně, kam vozím tady odsud pracovníky? Na tohle sto, kde jsou ty vozidla? Jo, veze 18 lidí na potrubí. Takže uvidíme, jestli tam opravdu lidi můžou vyložit. Aktuálně tam tedy podle ukazatele veze 18 lidí. Já teda nevím, kam oni je budou navážet ty lidi.
Z které strany? Jestli ze strany od teplárny. Takže tady. Jo, ten veze 16 lidí na stavbu potrubí. Takže já se podívám, kam on pojede. A jestli tam ti lidé vystoupí. Já doufám, že jo. Víte, že jsem začal brát lidi tady z rafinérky, takže trošku utnu rafinérku. Ale pro mě to není opravdu velice, velice důležitý to dokončit, jo, dodělat vlastně tu teplárnu. Takže aktuálně není úplně jako možnost dělat něco jiného, nebo možnost. Možnost dělat něco jiného je vždycky, jo, ale není aktuálně úplně jakoby snaha investovat hlavně lidi kamkoliv jinam. Takže tady se můžeme kouknout, jestli se to hlavně zrychlí. Takže vidíte, jak to utíká pomalu. 451 pracovníků. Už je jich tam 16. A jo, trošku se to začíná zrychlovat. 16, 34. Super, super. A tady to jsou dalších, kolik? Nic. Dalších nic. 34 pracovníků. Takže 19 tun betonu. Tam ale já si myslím, že už za chvilku budou lidé, že tady už veze pracovníky. Tak jo, pracovníky, takže bude i beton. On tam je stejně zatím jenom jeden volný mix, ostatní se ještě nestihli vrátit. Tenhle ten ještě veze půl tuny. A ten štěrk, toho je tam ještě docela dost, ale samozřejmě taky za chvilku začne ubývat. Já bych tam mohl, když jsme u toho štěrku, tak bych tam mohl začít navážet případně štěrky odsud, protože každý navezený štěrk se hodí. Případně potom stopnout stavbu nějaké silnice. Tady jsou lidé, není tu jeřáb, takže já se můžu poslat tohle tu stavební firmu, tam mi stojí jeřáby. 18 stupňů, teplota už není nízká, ale stále jako bude hodně dlouho trvat, než tady tohle dokončím. 4000 pracovních dnů, vidíte, že to tam opravdu mizí poměrně rychle. Teď nevím ani, jestli i tahle stavební firma, ty tu stojí. Ty to nemají přiřazený, takže okamžitě taky přiřadit tohle. A přemýšlím, že bych tam mohl lidi nabírat na téhle zastávce. Protože tady jako pracovníci jsou. Asi jich je tam víc, než tady, odkud je nabírám. A hlavně to bude blíž, jo, jakoby se otáčet. Takže pracovníci a budu je teda nabírat z té zastávky. Důležitý bude, aby mi tam taky něco zbylo potom do betonárky, někteří pracovníci, ale tam, že jo, k betonárce mi stačí, když prostě přijede jeden, dva pracovníci úplně bohatě. Tady já jenom nechápu, proč. Aha, ten se nemůže dotankovat. A v oblasti tý není nafta, ale tady je tu sklad, no tak úplně ideálně, že jo. Odsuď stopnu, protože přiřazuju budovu, distribuční kanceláři, přiřadíme, sjedeme dolů, tak a pustíme. Takže teď bych tam měl odvést nějaké palivo taky snad a rozjet i ten mix, protože tam v okolí není žádná benzínka. Tady kvezou kolik lidí? 7, paráda, takže dalších 7 lidí. Tady mám docela dost pracovníků, tady je 18 pracovníků. Ale problém je, že oni na tu stavbu prostě nemůžou doběhnout. Kdyby mohli běžet na tu stavbu, myslím si, že by tam běželi, protože jde i o jejich pohodlí, o jejich teplo. Ale 42 pracovníků, uvidíme, no, jestli to stihnu. Myslím si, že do sněhu to asi nestihnu, protože opravdu je to poměrně velká porce pracovních dní. A i když dělám všechno pro to, abych to stihl, tak to asi nestihnu. Takže obávám se, že těchhle z těch 8 lidí, bohužel, budu muset asi pohřbít. Já se také budu samozřejmě, tady je volno, tam je volno, rychle, volný byt. Šup tam s tím, tady taky. Jo, dobrý, dva jsme přesunuli. No, může se stát, že samozřejmě někdo uteče nebo umře, tady taky. Jo, a no, no, jasně, no, tady jo, no, protože tady odsud jsem to vystěhoval, to mi teď vůbec nedošlo. Nadšení, že jsem našel volný byty, ale jenom jsem si neuvědomil, že vlastně ty volný byty jsou záměrně, protože tam se taky netopí. Super, udal jsem další dva. Takže takhle, tady je škoda, že se nezobrazí, třeba, že byste si dali statistiku a viděli hned, jo, že tam je třeba 5/6, třeba, jo, že tam je 5 lidí z 6.
To si myslím, že tu nikde taková statistika není. Ono vám to ukáže, kolik je tam pracovníků, kolik jich je tam 21 plus, ale když stejně nevíte, jaká je kapacita toho domu, tak je vám to de facto k ničemu, že jo. No, ale ve chvíli, kdyby vám to ukázalo, jo, tady nějakou statistiku a ukázalo by to prostě, já nevím, 15 lomeno 20. Myšleno, že je tam prostě 15 lidí z 20. Ale to tam není. Takže já také zkusím hledat volné byty tím, že ten barák zezelená a já tam okamžitě můžu lidi přesunout. Ale vypadá to, že aktuálně nic. Když se koukneme na útěky úmrtí. Úmrtí 40, no, jakoby... A není to už tak nejhorší, ale furt je to poměrně vysoké číslo. Ale to se nedá nic dělat, jako já dělám všechno, co můžu. Zdravotní péče, já si myslím, že je na hodně vysoké úrovni. Takže tady nemám žádný problém s tímhle s tím. No, zdravotní péče 87%. Ona takhle, na vysoké úrovni, jo, vidíte, že ona jakoby dosahuje tady přes 90%. Tady taky kolem těch 90-80%. Tady taky kolem těch 80%, že úplně nejde jakoby, jako spokojenost je na stovce, ta zdravotní péče ne. Ale všude jsou nemocnice, ve všech nemocnicích jsou lidé. Takže já úplně nemám aktuálně jakoby možnost to ještě nějak víc rozšířit, jedině postavit víc nemocnic, postavit víc nějakých poliklinik, ambulancí. To je jediná možnost. Takže tady to já nechám stavět, s tím já toho aktuálně moc nezmůžu. Tady k 37 tun oceli, tu tam můžu navést, protože víte, že tam mám docela dost oceli na, v tom skladišti, takže tam nějakou ocel můžu navést. Tady ve skladišti je aktuálně 27, a takže to je nějakých 56 tun oceli. Takže si můžu dovolit tam nějakou tu ocel navést na ty stavby, aby se to trošku v té betonárce pohlo. Tak, tady máme co? Tady chybí materiál, zatím navážet nebudu, tady navážejí tenhle ten materiál, tady vezou lidi na stavbu, nějaké pracovníky taky, takže 43 pracovníků na stavbě toho potrubí, 41 2. října, no uvidíme, uvidíme jak to půjde, myslím si, že to do zimy nestihnu, bylo by dobrý, abych tam do zimy stihl navozit ten materiál, abych potom už opravdu jenom bagroval a opravdu mi pak budou stačit už jenom lidé. Takže tady je všechen materiál, tady je všechen materiál, tady chybí 1,3 tuna betonu, ale takže to znamená, že sem já můžu poslat jeřábiné bagry, protože tam mi stojí pár bagrů na základně. Tak, co dál, takže si to tu také projdem. Tady mi chybí co, 0,58 tun betonu, takže tam taky, takže já semka pošlu stavební firmu a teď je to stavební firma Betonárka. Šup a to samý sem. Jsou to malý porce, takže stavební firma Betonárka. A teď je otázka, jestli Betonárka závod pozemních staveb. Jo, takže tam to mám dobře, že je to Betonárka stavební firma. Jasně, tady beton. Aha, to tam i vidím. Tak, všechen materiál taky, tady je taky všechen materiál, tam nevím, jo, ten vlastně tady staví to potrubí. Tady chybí ocel, cihly, desky, beton na bazén, takže tam já klidně mohu přiřadit tohle stopy, té oceli mám opravdu dost a ono se ještě plno oceli vyrobí do té doby, než já budu schopen vlastně tam na to potrubí navážet ocel. A tady k cihly, desky, no na školu to přijde ještě poměrně hodně a tady k nejsou věci na základy, ale to aktuálně řešit nebudu, protože tam za prvé nepotřebuju další domy a za druhé já musím dokončit to potrubí. 56 lidí, takže to zrychluje. Omezil jsem tím de facto jakýkoliv ostatní výroby, tady k mám 5 lidí v rafinérce, takže to taky potom nemusí úplně dopadnout dobře. Tady je 21 pracovníků, jak je furt jakoby dost pracovníků, takže tam bych mohl případně potom ještě posílat i další a další pracovníky. Tak, tady naváží vejtřaska, ta veze dva lidi na nějaký domečky, ale tady kvezou štěrk, aspoň zase 7 tun a 7 tun, 14 tun, samozřejmě každá tuna dobrá, jo.
protože aby mi nedošel, aby tady prostě nedošel materiál. To je teď základ. Ve chvíli, kdy já tam dostávám poměrně dost, nebo poměrně dost, 50 lidí, a tak nesmí dojít materiál, protože jinak je to hrozná škoda pracovní síly. Tak, tady můžeme vidět, jak veze 13 tun oceli, takže s takovým tím základním problémem, kdy jsem de facto neměl žádnou ocel, jsem se už popral a už to je poměrně dobře. Tady k tenhle ten veze ocel tady přes Bystřici, tenhle ten také jde přes Bystřici. Což je zajímavý, že dva jedou přes Bystřici a tenhle ten to objížděl tady kolem. Takže úplně nevím, čím to mohlo být způsobený, jestli tím, že každý má jinou maximální rychlost. V tu chvíli každý samozřejmě jakoby jede jinudy, protože tomu jednomu nevadí, že tady jede po betonové cestě, protože on stejně ze sebe vyšší rychlost nevymáčkne, to je možný. A tenhle ten přece jenom jak je rychlejší, tak jel po té asfaltce, protože tam jede rychleji. Hlavně tady natankovávám do cisterny naftu a vezu ji do té stavební firmy u betonárky. Což je dobrý, protože v tu chvíli rozjedu i tenhle ten mix, což já potřebuju, že jo, protože ten tam jinak stojí úplně zbytečně. 23 lidí, 3,5 tisíce dní, no, bagr trošku pomalejší. Teď by se mi třeba hodil ten rychlý pásový bagr, ale že jo, na druhou stranu, jak jsem říkal v minulé epizodě, tam ty přesuny a další věci jsou prostě potom docela špatné. Každopádně, jo, já jsem přesunul ty lidi sem. Já jsem chtěl říct, že už jsem o všechny přišel, ale nepřišel. To je tady jako nějak rychle mizí lidi. Kostel krčmů. Jako na jednu stranu vadí, na druhou stranu nevadí, protože já tam nastěhuju tyhle, že jo, takže jako paráda. Sice 34 lidí, 21 plus, ale odsud všechno vystěhovaný. Tady odsud mám všechno odstěhované pryč. Docela nabývají děti, 3000 obyvatel. Je to málo, v roce 73, vím, že všichni, nebudu říkat drtivá většina, ale všichni z vás, kteří jste Sověty hráli, tak máte 3000 obyvatel po 2 letech, že jo? Já v roce 73. Ale jak už jsem říkal i v předchozích epizodách, já nikam nechvátám, chci zkusit zase trošku jiný styl. Jo, teď hlavně potřebuju do potrubí, trošku mě to rozhodilo, protože se bojím kamkoliv cokoliv poslat. I když na druhou stranu já už ho teď zase tak nutně nepotřebuju, nebo nepotřebuju. Mě už teď ničemu nevadí, že jo? Já už tady lidi mám normálně, takže já můžu v klidu pokračovat ve stavbě dalších budov a dalších oblastí. Takže tady dochází k bagrování. Tady chybí tedy ještě ten beton. A tady dokončíme cestu. Zastávka, takže semka můžeme přihodit třeba tady stavební firmu Silnice a betonárku stavební firmu, aby tam navezli základy plus základy bagr. Tak, abych udělal tuhle zastávku. Tady jsou třeba lidé, takže tam můžeme hodit stavební firmu lidé. Abych dokončil tenhle ten kus. No a já hlavně tady v tomhle místě pomalu, ale jistě budu začínat s plánováním nového oděvního průmyslu. Ale nechám si plánování asi až na jaro, protože do té doby tady mám velké množství projektů a budov, které chci dokončit, ať už je to tady tahle ta výrubna dřeva, abych mohl začít těžit dřevo a udělat tady vedle i pilu a pak případně i dřevo odvážet. A hlavně bych ho nemusel nakupovat. Mě by zajímalo, když se koukneme, kolik jsem zaplatil za dřevo. 78 tisíc. Ono to zase není tolik. Jo, ono dřevo je tak jako levná komodita, že vidíte, že jsem víc zaplatil za chemikálie, jo, ocel, no, a to jsem tolik ocel nenakupoval de facto. No a stejně jsem zaplatil daleko, daleko víc, než za dřevo, které nakupuji od začátku. A stále, když je na nějaké stavbě potřeba dřevo, respektive prkna, tak stále tam ty prkna kupuju. 40 tun betonu, 140 tun štěrku. A to půjde, to půjde. Tak, tady už je palivo, teď tu ale nejsou lidé. Vezeš někoho? Jo, 7 pracovníků. Teplárna, ta jede skoro naplno. To
Takže teplárna je v pohodě, horší je to opravdu školka, no tak ta už je taky zažehnaná. Škola, ne, to není škola, tohle je škola. A já nemám školu ošéfovanou, jo. Já tady nemám ošéfovanou školu. Takže takhle. A tady, ne, tohle je to chodník. Takže tady malý chodník. A tady malý chodník. Tak a tady taky chodník ještě na tu zastávku. Super. A tam to mám automaticky přiřazené stavební firmě, která staví chodníky. Takže to já řešit nebudu, oni si to sami najdou a sami to dokončí, to už není zas takový problém. Takže ten už je tady v tomhle místě s tím potrubím. No, jde mu to pomalu, ale jistě. Takže 3000, no. Tak, tady naváží materiál na stavbu bazénu. Jo, takže tam můžeme poslat taky pomalinku lidi. Ať se to tu taky trošku hne, ještě stavební firmu Beton. Tak, to je která? To je tady k tahle. A zase stavební firma Lidé. Ať ten bazén taky, bazén mi umí potom generovat poměrně zajímavý zisk. Aspoň co mám zkušenost ze série, kde jsem vlastně nepoužíval módy, tak tam jsem měl bazén a opravdu bazén generoval poměrně hodně zajímavý zisk z toho turismu. Takže myslím si zajímavá a dobrá budova. Tady je dobrý dostatek bitumenu, vykládka nějakých potravin, abych mohl začít vyrábět dál látky. Takže tam to jde úplně v pohodě. Tady stavím zbytek téhle té cesty. Tak ocel tam máme. Ocel tam máme v tom skladu. Takže tohle to. A zde bych začal stavět ještě nějaké další domy. Takže já si tady přepnu a co tu máme. Takže tyhle ty pěti, takže bych mohl dát tady takhle jeden, proti němu druhý, mezi ně chodník potom natáhnout. Super. A tady je tenhle ten rohovej, tak ten by mohl být tady v tomhle tom místě. Já se jenom kouknu, jak to tady je s chodníkem. Chodník půjde tudy, takže ideálně ho tam dát takhle. A tady můžu rovnou pokračovat se stavbou chodníku. Takhle kolem školy. Tak tam úplně ne k silnici, takhle kolem školy, ale to už je moc. Ne. Takhle co vlastně pak bude tady na tu silnici připojit. Takže to můžeme takhle potvrdit, taky stavba chodníku probíhá automaticky. Určitě sem dám potom i nějaké parkové věci, udělám tady někde nějaký park. Takže tady bych potom třeba mohl udělat, tady je škola, takže tady u školy nějaký park. Určitě, když je tu škola, tak tady uděláme také nějakou tělocvičnu. Vedle školy, školky, takže koukneme se na sportovní hřiště. Co tady máme a nebo nemáme? Tak, tady je velká sportovní hala, ale to je velký, to se mi sem nevejde. To nechám někam jinam. Sportovní tělocvičná, takže bychom jí dali sem, takhle z tuhle tu. Tady je škola, že jo? Tak, jak se mi tam dokážu nějak namontovat, koukneme se ze zhora. Jo, tamhle totiž, tamhle je nějaký chodník, nebo co to tam je. Tak, no a teď už by tam měla jít krásně. Jsi říká, že tam něco musí vadit. No, paráda, a teď ji tam dostanu přesně takhle. Takže tělocvičná. No a k té už taky rovnou můžu natáhnout chodník a tady můžu natáhnout chodník takhle mezi, doufám, jo, mezi školou a tělocvičnou. Tak, super, takže to jsou další budovy, další stavby, takže tady pak nějaké bytovky ještě. No, trošku se nám to rozrůstá, uvidíme, kolik lidí tady bude, potom to trošku zalesníme. A můžeme pokračovat ještě jakoby to rozšiřovat zase do strany dál a dál a dál.
i když já bych asi potom už to sídliště jako víc nerozšiřoval. Máte několik možností, buď stavět jednu vesnici, potom další vesnici, anebo to jako celý sunout a stavět takový bloky. No, obchod, nemocnici, školu, školku, domy. Obchod, nemocnici, školu, školku, domy. Do toho někam halu, někam kino. Jo, požární stanici a zase. A stavět de facto takovýhle, když to řeknu, skoro obdélníky a stavět jeden vedle druhého a takhle de facto zaplnit celou mapu. Taky je to možnost, jo. Ale já spíš v téhle z té sérii jedu opravdu vesnička, vesnička, město, a takže tady už bych udělal jenom potom případně pár domů také kolem té hlavní silnice. No a pokračoval bych dál. A další obytná zóna bude tady u pobřeží, abych tady mohl postavit rafinérku. A následně se pak už budu pokračovat a expandovat tímhle tím směrem. Tady bych třeba chtěl udělat obrovské město. Ale uvidíme samozřejmě, kolik toho stihnu i vzhledem k tomu, že budou vycházet nové verze a uvidím, jak budou kompatibilní nové verze se starou verzí saveu. Takže to je všechno ve hvězdách a uvidíme, jak to samozřejmě půjde, jak budu schopen tohle udržet. Takže ode mě je to pro dnešek všechno. Myslím si, že s potrubím jsme trošku pohli, nebylo to teda nic velkého. Musím říct, že to tentokrát uteklo ještě rychleji než jindy, protože jsem řešil stále to potrubí a myslel jsem na to, jak to udělat. Mně se naštěstí povedlo tady ty lidi odstěhovat, takže by tam ta úmrtnost neměla snad být tak velká, protože tady v těch domech je tepla dostatek. No, takže vidíte, že teplárna jede naplno, 20 lidí, nebo naplno, skoro naplno. Tady, jo, 90 kubíků. 15, nebo 1000, ne, 90 kubíků, 90 stupňů. Máme tady 4 kubíky, takže to jsou nějaký 3 kubíky boileru, to by mohlo stačit. Takže to všechno je v pohodě. Jak říkám, jediný problém je tedy, že nemám tu výtopnu, nebo tady ten výměník, ale ten za chvilku bude dokončený. A tady aktuálně už jede tedy stavba bazénu, ten budeme mít příště, také si ho příště dokončíme a myslím si, že už se to začne i finančně hýbat. Já stále splácím dluh a i přesto, že splácím půjčku, i přesto, že nakupuju, tady jsem tenhle ten měsíc koupil poměrně dost uhlí a nějaká elektronika tady byla, i chemikálie. Takže i přesto si myslím, že na tom nejsem tak špatně. Tady je poměrně nízký prodej, protože jak jsem zastavil tu rafinérku, tak úplně neprodávám. Jo, minulý měsíc látky, 43 tisíc za látky, oblečení 12, bitumen 17, celkově oblečení stále na prvním místě, ale bitumen už ho začíná dohánět, takže já si myslím, že je otázka času, než bitumen přeskočí oblečení v top komoditě a alkohol taky hodně vysoko. Alkohol už na třetím místě, látky se dostaly už přes jídlo i ocel na top 4. Tam vidíte, jak opravdu příjem z těch látek. To, že to roste pozvolně, to je tím, že se mění i cena, ale tam jsou ty skoky na konci. Jo, zase vidíte, že oblečení teď trošku upadlo. Bitumen párkrát vystřelil, alkohol ten je tak nějak na stejně. Tak jo, takže mějte se pěkně, pokud se vám dnešní epizoda líbila, budu rád, když dáte like, koment nebo odběr, případně doporučíte, nazdílíte video kámošům. Takže mějte se pěkně a u příští epizody se budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj.